Já vím, že hodně z vás má problémy se sebeobranou. Dneska si ve videu ukážeme, jak proti soupeřům bojovat. Čaute lidi, moje jméno je Vlaď a tady vítám u dalšího ultra videa. Jo ne, co jsem zapomněl. Hodně lidí z vás mi psalo, že máte občas trochu problém se sebeobranou, že se bojíte, že proti vás jde fyzicky silnější soupeř a že vy nevíte, co a jak se proti tomu bránit. Já vím, že vypadám jako Street Fighter, a.k.a. Rocky Balboa, a.k.a. a takhle, ale já vám to nemůžu tady ukázat v mém videu. Nemůžu to ukázat na sobě, nemůžu vám ukázat, jak já se peru, ale můžu vám to ukázat úplně jinak. Můžu vám ukázat dva učitele, kteří se celkově za celou svoji kariéru snaží ukázat lidem, jak se kurňa bránit. Já vím, že to zní sakra, kdo ví jak nemožně, že to prostě nejde. Chci jen říct, že to, co vám tady ukazuju, všechny videa takhle mají smysl. Mají smysl vám něco předat a dneska, v dnešním videu si ukážeme, jak bojovat proti silnější, znatnějším soupeřům a jak se nebát už chodit do školky a jak se nebát chodit do školy s plnou aktovkou svačiny a sladkostí a nebát se to dát svým silnějším spolužákům. Já vím, že si říkáte, pane bože, Vláďo, ty nám dáváš tolik motivace do života, já to vím. Já to vím, že jsem pro vás něco jako alfa, omega, jako sensei. O můj bože, poslední dobou od vás slychám pěkné zprávy, že jsem pro vás něco jako mistr Tříska. V tomhle dílu si ukážeme, že jsem něco víc. Že jsem něco jako želví ninja, ale jedna velká želva. Já jsem želva, která vám ukáže mistrovství kung fu. Ale to se nedá ukázat jen tak. Ukážu vám teď dva učitele, kteří mě učili na mé cestě za slávou. Ale kamo, není čas, tracit čas a jdeme na to. Toto video se jmenuje Sebeobrana s kamarádem. Dámy a pánové, není čas, tracit čas a jdeme na to. Wow! Jak vidíte prvního účastníka na obrazovce, říkáme mu mistr Tříska 1. Jdeme na to. Ahoj lidi, já vás tady dneska vítám. A dneska to bude speciální video z takový malý sebeobrany. Tady s mým přítelem a kamarádem nejlepším Adamem. Takže Adame. Čau. Hlavně, prosím vás, nezáleží jak ten člověk vypadá. Záleží, co vám ten člověk předá. Jsme začali. Ty vole, to je jak pad Ama. Jdem na to. Prý. Tak Aleši, jak začneme? Vemte si učitele, řekne svému ti. Tak jak začneme dneska? Co na mě ukážeš a ten učeň? Já nevím, já se teď učím bránit. Tak dělej, ne? Tak mi ukáž, co bys mě naučil, co? Hm? Tvůj. No, jakože proti, jakoby... Kameraman, jednoznačně ukazuje, že tam vlastně vůbec není. Cc, hej, cc, šéfe. Co je kam? Tady točíme. Cc, mi se chce chcát. Chčije. Nahlas. Hej, nahlas. Já mluvím dost nahlas. Ty vole, to je... Pane bože, naučte mi fanoušky se bránit. Kameraman, chci, abych mluvil z nahlas lidí, takže... Ty vole. A co kameraman, pustit? Adame, čím začneme? Adame, čím začneme, Adam? Kama, co já tady vlastně dělám, ty vole? Záleží na tobě. Přesně, to záleží na tobě, sensei. Taviko, já nevím, začít, protože ty mě v podstatě učíš, takže... Ty, vyber. To je za útok. Jakýmkoliv. Tam. Když někdo půjde po vás nějakým velkým klackem, nebojte se ten klacek chytit. To je důležitá věc. Někdo půjde takhle klackem a vy uděláte. Jako Adam. Buďte jako Adam. Vy jste jako Adam. Ty
myslím si, že když půjdete kamkoliv do parku a někdo na vás vytáhne kurnu stříkačku, nebude po vás. Vy půjdete dál. Věřte mi, že vy budete nesmrtelní. Tohle dělejte s kamarádama a nikdy se vám nikdy nic nestane. To vám garantuju. Tohle je malá ukázka ze sebeobrany, lidi, prosím. Takže ty berte z nadsázku tohle video, děkuji. Já si z toho nedělám srandu, prostě já vám tady ukazuju instruktážní video a vy se u toho počítače smějete? Věřte, že mi, že tihle dva kluci mají za sebou první světovou válku, druhou světovou válku, tihle kluci učí žoldáky, jak mají dál a vy se tomu smějete? Jestli chcete jít sakra do školy dál se svačinou v pořádku, tak tyhle kluky budete mít za senseje a AK učitele. To vám teda pěkně garantuju. A proto pro další díše videa tady s Adam. Tyhle ten Adam, ty vole, ten je úplně Mám bych prosil 5000 lajků, děkuji. Pět tisíc lajků za to, že se nechám pobodat, ty vole, v parku? Představte si, že by tu byli nějací lidi, kteří řekli, jo, tohle instruktážní video mi dá kurňa do všechno, co potřebuju. Tohle je to, co hledám. Představte si, že jste s kámošem v parku a vy vyučujete sebeobranu, ale váš kámoš vám to vždycky k***a tře. Okej, další způsob, jak rychle umřít. Další ukázka je, jak po sobě rychle umřít a ti lidi u toho kompu. Ničeho se nebojím, jsem nesmrtelný. Tady s Adamem. Jenom, pane kameraman. Smějte se tomu. Je tam vidět i Adam? Kameraman. Je tam vidět i Adam a ten Adam přes celé plátno, přes celý displej. Adam tam jenom. Ty vole, buďte jako Adam. Napište do komentářů, chci být jako Adam. A ten Adam. Někdo nějaký problém? Nějaký konflikt? A nějaký týpek. Jo, mám s tebou konflikt nějaký, brácho. A Adam. Já se tě nebojím. A ten týpek. Pojď, já mám nůž a on. Tak pojď. Adam. Ty vole, Adam je normální Transformer, Adam je Power Ranger. Pane bože, já nevím, koho to napadne jít do parku točit tohle. A představte si, že tam třeba lidi dělají kung fu, tai chi, cokoliv na světě se tady může dít a najednou Adam. Oni. Piči, co to je? Co to je? To je sensei, to je kung fu master a Adam. A ten jeho kámoš, místo Tříska a kameraman. Pohodě kluci, jedem dál! He is dead. Ty vole, to je komentátor v CSku. Monster kill. A tímhle videem bychom se chtěli s Adamem tady s váma rozloučit. A Adam. Hotovo. Tak co nám řekne místo Tříska nakonec? Hej, co tady děláte? Mě to líto, ale já vím, že jste toho svědci, ale... Zkus toho litovat v komentářích. A... U dalšího videa. A kameraman. Já jsem tady taky. Čauez, lidi! Čauez! Ahoj. Čus. Já jsem viděl všechno na netu. Viděl jsem kurňa, jak lidi prostě si řežou ruce, jak si řežou pindíky jenom kvůli views. Ano, viděl jsem tyhle videa, nebyly to na zakázaných stránkách, prostě to bylo na drsném světě, já vím, že se tam chodit nemá. Viděl jsem to kurňa dost a neřešte si tam to dole, je to fakt zakázaný prej. Tohle video dávám do popisku a napište jim tam, že chcete být jako oni a že chcete být jako Adam. Napište tam, chci být jako Adam. A těmhle klukům dejte prostě potřebný support pro další díl. Něco vám řeknu, já jsem něco pro vás, jako... Na to, ty vole, na to nějakýho Adama, nějakýho Vítra Třísku. Buďte svý a bojujte, když tak až vás někdo půjde s kudlou, vytáhněte gunu a nebojte se ho. To hlavně vám, prosím vás, neberte to tak, že si máte kupovat guny, to absolutně ne, prosím vás, nedělejte nic takového. Buďte hlavně hodní na sebe a zkuste méně, nejmíň vyhledávat konflikty. A když na vás někdo jde s kudlou a s gunou, není čas, ztrácet čas a radši utíkejte, opravdu, a když už chcete být jako Adam, může se stát, že fakt můžete. Doufám, že se vám toto video líbilo, se vám líbilo na to. Like, odběr a tak dále, se někdy s váma loučím. Takže zatím čau. No!
to the trap. Got my grandma selling crack. I make what you making when you're sitting down just moving packs. Make up this with jumping jacks like she was the